První hru si užijete ve dvou, protože jde o ryze kooperativní cestu. Jestli k sobě nikoho nemáte, tak můžete naskočit do online hraní. Ale pozor, důrazně doporučujeme hrát s někým z rodiny, a nebo třeba s dobrým kamarádem či přítelkyní. Rozhádaní manželé na pokraji rozvodu Cody a May se promění díky kouzlu v malé postavičky a společně musí překonat řadu překážek, aby k sobě opět našli cestu. Hra je velmi rozmanitá a ani minutu se u ní nebudete nudit. Každá postava má navíc unikátní schopnost, takže se musí navzájem doplňovat, jinak není možné některé části vůbec projít. Vrhněte se do toho. Pokud milujete vetřelce, přidejte si do knihovny Aliens Dark Descent. Strategickou a taktickou akci, ve které se vydáte se svou jednotkou do vesmíru a havarujete na planetě Lítý plné xenomorfů. Svou jednotku musíte opravdu vést, protože je zároveň vaší jedinou zbraní a k vedení patří i nelehká taktická rozhodnutí. Dejte si třeba pozor, aby vám nedošly při střetu s vetřelci zásoby. Dle tvůrců je navíc každá mise unikátní, protože se vám nepřítel dokáže přizpůsobit a udělat vám průchod o to těžší. Pozor, jakmile vám jeden z mariňáků zemře, je opravdu na dobro pryč. Troufnete si na druhou hru? Do třetice tady máme Temtem, což je něco na způsob Pokémonů. Jde o masivní multiplayerovku, ve které se snažíte pochytat 165 jedinečných tvorů na 7 ostrovech. Do toho bojujete s ostatními hráči a nebo s nimi naopak prozkoumáváte svět a zjišťujete, co všechno je tady možný. Můžete navíc i obchodovat, stavit si svůj domeček a taky si ho vybavit, aha, nebo si různě kustomizovat svou postavičku a další věci. Všechny hry jsou k dispozici od 3. prosince a do té doby si samozřejmě nezapomeňte přidat do knihovny ty listopadové. Mějte se pěkně, čau! Thank you.